do Červeného rohu David Tauber. V tomto zápase došlo k převážení Michala Peštuky o 6 kilo. To znamená, David Tauber zápas přijal, ale pánové, na tu váhu si dávajte bacha, všichni to drží a tady fakt 6 kilo je hodně, to stejný Peťa, že je tyhle, to stejný. Dobrý. První kolo, borci střed. První kolo.
čas. Druhé kolo. Třetí kolo! Poslední třetí kolo! Thank you.
Kratka, kratka! Vyhlášení vítězů. V tomto zápase vyhrává na body David Tauber! Zápas číslo 11. Připraví se Maro Zábranský a Tomáš Zezula. Vyměna rozhodčí. Máte co jíst, máte co pít, nikdo nefandí,